tak samozřejmě je to tak, jeden je to tak, jako nemocný, že to musí tak brát. Ale jako, můžeme se tomu zatím klidně zasmát. Zatím to ne. Ještě nás to tak zase nepostihlo, že jo? Akorát No tak nás to nepostihne. Já věřím tomu, že nás to nepostihne. Ale bratře, takhle ty... Tak, vypravujeme se na Flamengo, který pořádají na pláži. Vidíte, že jsme se krásně oblíkli všichni. Vendulka nic moc, ale dobře. Kok. Tak já to jdu vylepšit, no. Ne, to bude dobrý, já myslím. To bude v pořádku. A čekáme samozřejmě jako vždycky na Esko, až se vynoří. Tak, už jsme dorazili na tu pláž, která se jmenuje Tesorillo. A tady by se mělo odehrávat to flamengo. My už jsme na místě, Sára, její paníčka, Čata a Václav. Tak si zatančíme sami. Je to tady krásný. Nad náma je ta věž obytná, kde bydlejí tu lidi. A do čeho bude? Cerveza si dáme. Co si dáme? Právě. Sáro. Právě. Ne. Mám co takové nějaké pivo, a jsem pivo mám. Tak čekáme. No, že jsou ty placatý samý, tady nemají normální cihlu. Já jsem se tě ptala, chceš jako ty, co jsou vidět. To je jedno, jestli jsou vidět nebo nejsou, ale... No tak to jsme měli žít. Takže oni mi dali takový... Ay, que la pudiera de nuevo confundirla. Už. Tak co tam děláš? No já takhle ležím normálně, protože jsem tvrdý chlap, tak ležím na kamenech. Prostě. No jasně, no. Někdo se válí na madracích, já ležím takhle tady, to je moje oblíbená skála. Tady jsou nějaký 2 mrtvolky. Imagínate, las 3 primas en su casa, venga, venga. Una. La playa que era pegado, más vergüenza pasaba yo. Pasaba todo el mundo mirando. Con las papayas. El padre de mi prima hasta tocando la canción, ¿sabes? Es que esa canción... Volej nožičky, mám ti jít pomoct. El padre de mi prima. Natočme hbité tělo. No skok nějaký, ne? No ježiš. Herša. No pěkný, A pěkný. točíš to? No jistě. Tak já natočím tebe. Počkej, teď já ještě vemu plášť, takhle. No teď už jsem brala. 2 mrtvolky.
vašich vplujkách, který jsem mu skritizovala právě. Znova, to já nebyl zataží. Jestli neměl zataží, no jo. Tamhle jsme byli na dobrým papání. A pozor, sestra jde, na to cestu, jak se vrací z moře, tu krásku. Morskou vílu. Tady, prosím. Silva se byla osvěžit trošku. Ladným krokem, vůbec jí nevadí ten teplej písek. No jistě, si to užíváme prostě. Ne, já nebudu ležet, já už si oschnout, abych nebyla od písku. Ale takové teplé moře jsme tady nezažili. Je teplý, no. To je neskutečné. Že jsme byli na podzim vždycky, no. To je úžas. Jsem vám chtěla přiblížit tu restauračku. Tamhle. Zase jsem to udělala moc rychle. Jako Vašík. Ale příště jsem Bylo to tam výborný, no. míček, švihadla. S tímhletím chceš hrát švihadlo, jo? Nějaký. Míčky, Jiříka je za tebou. Kde je za mnou Jiří? Tady Jiří. Jiří se byl právě smočiti. plážový švihad. Fešák, teď jsem si tě přiblížila. Mám tam akorát hlavičku, nádherný fešák. Fantazie. Koho? Jirku, že tu manšu v něm vidíme, víš? Pojď, já tě vem. Že mají... No tak prosím. Věřili byste tomu, že týhle paní je 52? To je neuvěřitelný úplně. To víte, dělám, co můžu, Ty krásný plavky. abych si to mládí dochovala. Ty jsi byla nahoře na té skále, teď si se skočila, viď? Ladně. Jo. A nemáš nějaký aerobický cvik? Umíš to Včko nádherně? Ukaž mi Včko. Ukaž Včko. Bazénu tam mám sestavit celou. Teď tady máš deštní, ten ruční. Tak jo, no, ale je krásná. To už má na Tak. se nedá. Je krásný nový den, nástup jsme prošvihli, jako vždycky. Akorát Richard ukázeně už vstal, taky dostal za odměnu křesílko, může si na něm posedět. Ale vidíte, že Gerta už po něm jde, nelíbí se jí to. Nemá ráda, když tady rekreanti posedávají. Ale jdeme probudit, zkusíme probudit ty další, protože čekáme netrpělivě na madam. No. No zatím nejsme kompletní. Nicméně účastníci zájezdu už se řadí. No, to jsou fíci, co tam je Ano. nalepený na tom. Ne, to nejsou fíce. Žádný objímání. Tohle to nemůžeš. Musíš je trošku zmátit. OK. Madam už jde. Ty nemáš žádný respekt. Pojď sem o to. Madam už jde. Tady se řadíme, nekoukáme. Jedu. Jo. Tak. Madam, hezký den přeju. Ne. Poura! Takže všechny... Tampony. To už já nepotřebuju.
Jak pak se Už si to pamatuju. rezidence 213. Já jsem 203, já myslela, že dostanu jméno. Ne, jméno už ne. Máš číslo, jméno prej, ježišmarja. Jména nepoužíváme pro vaši bezpečnost a přehlednost. Není možné používat jména. Co já jsem za číslo, prosím? Ty jsi velký číslo, 201. 201. Myslím si, že to je 201. 201, 210, 205, 213, 203. Já bych chtěla, aby Nyní, prosím vás, nás následujte. Můžeme pokračovat. A nestrkejte se! Jdeme do apartmánu číslo on. Jdeme se osprchovat. Ne, no. Můžeš jenom jednou. Ježiši. No, já bych se... Sprchování večer od 8 do 9. Dobrý den. Prosím vás, prohlédněte si. Ale já... Že je všechno v pořádku. Pokračujeme. Nebo dcera možná. To je mladá manželka. Prosím vás, máme zde krásný kraj. Ale jak se si sami všimli, pouze v žádném případě. Bazén máme teď, jenom pro psíka, ale bazén je pouze pro personál. Zapomeňte na to. Půjdeme druhou stranou, následujte mě. Následujte mě, šel. To je manželé. Samozřejmě, že... Ježišmarja. No to má černý puntík. Nic jiného. Černý puntík. A ti odevzdá vysačku. Odevzdej vysačku. To je dohodnocené. Nebude zavřený, ne? Na ošetřovnu. Půjde na karanténu, no. Dostane týden karanténu. To nezlo, když jsi říkala šnel, tak já jsem pospíchal. Já se pospíchal, protože... Tak jedem, ukážeme, co tady mají k dispozici. To neřeš. Protože samozřejmě chceme, aby váš pobyt byl co nejlepší. Můžete si vy zde učit dokonce. Sportovní nářadí. Pojďte dál. To bude samotka. To bude celý týden. Ale ty máš takovou celý týden samotka. Jdeme. Židle k dispozici, 100 euro. Ona už se združuje. Na ty židle nám nešahejte. Ale paní Gerto, združuje se ti Berta. Vůbec nám Združuje se ale jinak je možné půjčit si židli. 1 euro, no. Tak, všimli jste si náčiní sportovního. To je zdarma. Zrovna jako tyto 2 židle. To si můžeš vzít. Zrovna jako tyto 2 židle jsou teď zdarma. Já už jsem To je pozornost, madam. Tady máme sprchy. Pojď mě pomoct. On mě chce hodit do vody a nemůžu. ona se nemůže koupat. To je ono. Gerta se nemůže koupat. Berta z toho vrátila. Nestupovat. Jdeme dál na takzvanou 6. A to je cyklon, nebo co to je? Pojďte, jdeme, Ano. nezdržovat. Šup. Ale Ať trochu. ošetřovno teďka přijde. Přidávit, Tak jdeme. no. Tak pojďte, No šup. Mazej. do López.
turlo. Sem nelez. Madam. Skutečně jsme jediná rezidence, která má stálou lékařskou péči. Ne žádný do nemocnice. Vidím, když vidím tohle, opravdu to budeme stálou potřebovat trvale. lékařskou péči. Nemluvte mi do toho furt. To budeme potřebovat, to už to vidím. Takže pan doktor, kdyby s vám něco bylo, les, pan Tenhle blbec, to by se mně líbilo, kdyby to rostlo doma. Máme tady sazeníčky, jestli chceš. Ještě to vodí. Jestli chceš, máme sazeníčky, ale jako... Pravděpodobně ne. Já jsem možná ještě... ale bych se podívat na to. Je pro mě. Je to vyhlášený odborník. Vyhlášený odborník. Senelez. Určitě za týden všichni. Ježiš, po mě i v bílý. Pane doktore, budete potřebovat péči, tak opět ale přes madam. Pane doktore, promiňte, že jsme vás vyrušovali. Já ještě musím vyfotit pana doktora. No, to prý se pochčím všichni. Prý se pochčíme beze všichni. Nech mi tam ještě... Tak pokračujeme. Já vyfotím tady v okénku, jak podáváš lék. To má teplé. Meducína. Je to teplé. Tak jedu. Nezdržuju se. Má to teplý, pan doktor. Počkej s tím pivem, pojď s pivem. Když já už pivo nemám. Oni tě vychlastali všichni. Právě. Máš prvnej zim. To je schválně. Já se zaměřím na něj, počkej. Akorát. Takový trošku jsem... Náš pan doktor, je to vyhlášený odborník z Granady. Doktor Senelez. A proč já dělám číslo než oni? Já už nemám, mě ho odebrala. No jo, takhle, no jo. Teď máš samotku celý týden. Samotku. Můžeš dělat, co chceš. Ty půjdeš do karantény pravděpodobně celý týden. S doktorem budeš. Celý týden budeš s doktorem. Někam se nechodí. Všechno tam. Chleby. Jak je mohor. Ten čokl je mezi dva chleby. No. Jak má růžový v oboje. No. To je Madame Psík, to pozor, to jsou diamanty, to není růžový obojek, to jsou diamanty. No to bych rád upozornil, že ten obojek stál asi 8 000. To je euro. Já bych řekl, že má stejný obojek jako Lenka ty boty. No teď jo. A ty máš taky za 8 000 Lenkovej? No, taky no. No to takhle vyúčtovala to, jo. Ale to jsou ty, co jsi měl na primátorkách, ne? Ne, No, vidíš to. červený. Teď už mám druhý. Hele, ty znáš hodný lidi. Hele, já ji nechala ty červený na balkoně a ty se mi normálně Ty roztekly. zvířata poznají. Ale z nich byla taková neidentifikovatelná placka. Jo, v tom horku. No, jsou kvalitní. To jsou kvalitní. No a jdeme do šestky, nebo proč tady postáváme? Tady máme Gerta nás sleduje. Kde máme tu Gerta nás Kde je hosteska? Gerto, kde jsi? Ta bude možná nahá teďko už, podač. To jsou hostesky, to nejsou nějaký píči. Máš pravdu, já jsem od rána nic nepil. Tady máte okna vyfašku. Příslovečná španělská Ota. pohostinnost. Ota. Jo, pozor, to je můj peleš, tohle. Je to ubohé zvířátkový kudy. 201 pak vyřadíme, jo? 201, separace. Na karanténu, to už víme, půjde do karantény. Okamžitě, jinak Seznam té hostesky s privátem. Té ubikace číslo 6. Dostane určitě psotní. Šla do plynové komory. Zavřeme je tam chvíli. Vašku. Nesmíš zbytečně tady. To můžete, na to máte právo jako hostesky, samozřejmě. Tak sami jsme viděli, že ten nástup těch nových rekreantů byl trošku chaotický, ale myslím si, že se všimli, co je čeká, že to bude všechno v pořádku. Tohle je trávníček, kam smí ale pouze psík paní majitelky. Tam rekreanti v žádném případě nesmějí. Ano.
tady je to dokonce i písemně. Tak a postoupili jsme dál. Tady vidíte, že je půjčovna sportovního nářadí, která je zdarma, což je velká výhoda. A vidíte, že tu nářadí je opravdu pestrý. Může si každý vybrat, si myslím. Každý si myslím může vybrat. To je dokonce fukarno, to je nádherný. Takže každý tady může sportovat. Tady je půjčovna židlí. Vidíte, že o klienty je postaráno, židlí je dost. Je to tedy trošku dražší, ale to je z toho důvodu, aby klienti nepostávali, ale spíš pracovali. Ještě vám ukážu bazén. Ten je ovšem pouze pro personál. Ano. A tady jsou sprchy, které jsou k dispozici celý den, ale bohužel vidíte sami, že voda neteče, voda je drahá. A tady je ještě taková velká laskavost od madam, kdy madam dává k dispozici své nejoblíbenější 2 křesla. Zcela bezplatně jsou k dispozici pro naše rekreanty. Ideální jsou pro ty menší. No a vidíte, že v ošetřovně už jsme byli, lékaře jste viděli, takže to je kompletní dokumentace. Nashledanou a taky přeji příjemný pobyt. Ja. No tak takováhle krása. Takováhle pohodička, no. Velká spokojenost. Venu pálí pleš trošku, tak si to furt drbe. Já si zrovna belgicky tak rozumím. Už 5 minut. A to prostě nejde popal. Jo. Ty myslíš, že si opálím i prděl? No. No jo, a nebudeš moc sedět potom. Já tady dlouho nebudu, to už zapadá. Ne. A tady vidíte, že člověk může být krásný i v 80. 96. Je to čurák náhodou. 80 i ze zadu, viď? Krásný, vymodelovaný tělo. Ale uznejte, že má krásnou prdelku. To jo. Nějakou bílou jí má. Jo? To Cože? není možné. Cože? Teda ty máš, Vašku, ty máš ale hloupou ženu. Richarde, ukaž nějaký trik. To je nějakou pozici. Sedni si. Jako si sedni a jako rukama pádluj. Vás zajímá nejvíc lupik, co?
Ale a kloptáky nebo je tam napevno? Podívej. Hele, festové. Festové je. No ale vem si ty svaly, jak to hraje. To je koncert prostě. Chceš vidět, jak mi hrajou svaly? No, ukáž. To je neuvěřitelný, to je ale velká No. A který hráli? No a rukou. Podívej. To neviděl. No jo. To je viď. A takhle mi hrajou všechny svaly. Jen se svaly. Ale to není sval. Jo! To bylo schválně. To bylo náhodou. Teď jdu ze spoda na Silvu. Ale myslíš, že když se propíchne ta madrace teda? No, jako pořádným bydlem. Lenko, hoď mi špagetku. A jak teďka vylezeš? Jak vylezeš? Já? No, Jo, nevylezu. po žebříku. Jde bacha jde po tobě. Bacha jde po tobě. Kde mám kalhotky? Čudlíky, modlíky. Já jsem ti chtěla udělat. Ty jsi mi chtěla udělat čudlíky, modlíky. Ale ono to nejde potopit, Michal. Tak mi to máš udělat rukou. Takový blbosti. Nějakýma plastama. A co to je tohle? Mrtvola nebo? Co to děláš teďka? To je orchidej před rozkvětem. Aha. No ale tady máme další krásnou orchidej. Jistě. Kdo je suchý, může dojít pro a tak Vašinku, prosím tě, nemohl bys nám dojít pro panáčka, Vašino. Jenom cucínek z flašky. A proč? Aby jsme byli veselé a hravé. No to byste musel být taky hezké. Jsme veselé a hravé, zavolej mi, 902. No ale to musíte být hezké. Veselé a hravé. No ale to je málo. Jsme veselé a hravé. Musíte být hezké. Ale veselé a hravé, ano. Ale jsme milé. No to jo. Milé a hodné. Pojď, miláčku. Já jsem čistila to auto, tak já takhle zrovnu. Pojď k nám, pojď. Už se namočit, protože jsem úplně řečná. A našla si tam toho pachatele? Zdroj? No to bylo vsáknutí do něčeho. Byla jsem toho na mokro, nejdřív brusila, pak na mokro, pak takovým sprejem proti smradům na textil. Jo, to je dobrý. Ale už jsem teda brusovala, jsem ji auto uklidila zevnitř. A našla si ten zdroj toho? To jsme věděli. Na těch gelitových pytlích, na kterých to sedělo. Jo, tak. Lenko, myslíš, že to unese dvě? No, to se smutí. To je úplně úžasný. Tamhle ještě. Ale pojď, jsi si Ne, unese blbě. Hele, unese. Že jo, to je úžasný. Prosím, to je nádherný. Tak ukažte, holky. Ty tady usíná. Já čekám, když si... Máš volný lehátko, hele, teda ven, Kdo ty chce jsi přišla v becherovku, kdo chce pohodě. co, abych vám tomu přiníst? No Bechera přines. No počkej, bechera přines. Kdo chce becherovku? Já. Počkejte, já vám... To bych chtěl zachytit. Kdo se hlásí schválně? Kdo chce ještě? Ty nechceš, ale... My jsme milé a Hodné a milé. Bendy, chceš becherovku? A hravé. Taky. Počkej, jak se přihláš. Páta, a co ty? Vašek taky. Bojím. Ne, Vašek, hovno. Slavka. Ale přines, Ryšáčku, prosím tě, ještě tady to je vařící, jak...
Vy ne, přines flašku bez skleniček, my se také jenom cucne. Jo, vy si budete cucat lahve. Vy jste starý násosky. Já bych prosil kalíšek, já jsem trošku takový decentnější. Já buď rád, Chtěla jsem ušetřit nádor. Můžu sama, jo? No. Hele, a zkus si na to třeba i se mnou. To máme a to cvičíme. Teda jsme cvičívává. No si to dá mezi nohy, takhle si to dej mezi nohy. A to tě unese krásně. Já to nemůžu ani pod ten zadek dát, tak opravdu. Ale musíme taky vybrat. Vendulko, ty taká krasivá šťuka. Jak šťuka ty plaváš. No tak hold, budeš dějkat. Ne, a já jsem už přemýšlela, jestli by tam třeba nebyla masáž. Kde? Máme ještě permanentku nevybranou do fitka, víš. A se nám tam jsme běhali po takovém tom běžícím pásu. A teď máme ještě 500 nevybranou a nám to dopadává. Víš, co mě tam úplně nejvíc dokonce nechce si zavědět. Ježiš, já to No. Aby se nám babičkám něco nestalo. Oni jsou na nás jako hrozně hodní. Vendulko, hele, tady byla soutěž, vyskakovali na to lehátko. No, výborně. Tedy to je záklon jak svině. A dělám, co dělám, úplný hovno tam je. Už tam nic není, jo. Nám to stačí. Já to dám do udírny zatím, jo? Zatím to tam dej. Dám to zatím do udírny, no. Tohle je udírna, abyste věděli, o co jde. Tohle je udírna, no. Není tam nás moc lidí v tom bazénu? Moc, je tam přebazén, je tam moc, je to obsazený. A radši jo, a vyžeň to ven, ty babi, už tam jsou 2 hodiny. Když tam vítnu nohaj, tak to oni vyjedou. No to víš, že jo. Kdo by se chtěl nechat propíchnout taky, viď? Já myslím, že nevyjedou. Mám nějakou erotickou jako fotku. Mám to, je to tam. Nádherný. Ještě z profilu. Kaj. Fajn. Hej, na mě. A dobrý. Lenko, udělej pózu. Je takovou tu, jak jsi zahleděná do nebe. Ano. Ukáž. Jo, dej mi tam to rukovejš trošku. Ne, takhle to stačí. To je nádherný. To je nádherný prostě. Rozumíš? Kdo by řekl, že tě je 80? To je neuvěřitelný. Štíhlonka, No, to je fantastický. Laďonka, podívej se. No takhle cvičili ty báby na tom prvním sletu. Jo. No teď si to také ještě pamatuju. Já to nenahrávám, aha, já to nezmač. Vendo, to musíš nahrávat. Ještě mám. Počkej, já si je přiblížím, pojď. Počkej, já musím jít na menší hloubku. No jasně, no. Ne, to je jasný, no. By se utopil, neblbni. Jo? No, jedem. Je tam, nebyl, musíš vejš. Taky ne. On je tak dlouhej, musíš prostě co nejvejš, to jde. No, tak to snad stačí, ne? Musím dát bečko. No. Vodu nechceš? Ne, já chci tu. Dej tady odsad, to můžeš, ale tady z toho ani nahoru. Tak si to nalej, nebo ukáž to, tak to tady Tak Vidíte? já to, počkej, tak já si udělám. Tak to takhle, nalej. Mně nevadí, ale karty. Leni. Ano, vyhazuju. Tady, výborná. No taky Jednička. už je Bába jedna, To je ale podívej jednička. Jednička by šla, ale mám to mokrý, nevadí. Obsluha. Zorná. Zorná, Obsluha zorná. To se povedlo.
cením. Jasně. No, já vás musím zachytit, dámy. Jak... Bacha. Mám, najdu. Vidíte jí, Prdele. A to je to špinavý, ne? špinavý, můžeme přikládat. Klidně si dělejte, co chcete. Ty jaký blbý, no. Já se za tím střiknu. Zrovna, máš stejný, co já. No vidíš, tak to přilož. Nemá žádný takový jako... Taky křivej, no ale to nevadí. Ale Zdravstvuj, můj drahý brat. ale dělá to generální, tak je to rovně. Já tvoja, no to je vždycky, no když to dělá generální. Já tvoja sestra Lena. Já nevěraju tomu. Když to dělá generální, tak je to všechno v pořádku. Věraj tomu, já tvoja sestra. No to nemožno. Moja sestra krasivá děvočka. Ale rozsvíte si nás vidět. Já to, že krasivá děvočka. Tam je noční Já natáčení. zaklieta. Slávko, řekni taky něco. Řekni, jdou do prdele už. Prosím tě. No. Pošlu do prdele. A jdou do prdele už. Můj drahý brat. Tam jdi. Jo, tak tam jdi. Můj drahý brat, já tvoja sestra. A tohle to je Václav Ninja. Já ninja. Ninja. Já хочу pacel, потому já... Dej mi napít trošku. Já budu pořád tady ta lesní vila a já půjdu. to říká. Já хочу být děvočka. Kaká děvočka, krasivá. Děvočka. Krasivá. Хорошая děvočka. Lidská já. Хорошая. No ty, u těbe ani nemožno být lidská. Až to já mohu proto udělat. Už ničeho. O ne, nenechaj mě, brat, můj milučký brat. Jo, ty už nikdy nebudeš lidská. Ukáže mi tady tak trošku, ale musíme jít zvednout. Jo! Já tvoja sestra, nenechaj mě, brat můj. Pomagi mě! Pomagi! Pomagi! Konec filma! Tak, konečně jsme dorazili na ten protější kopec Alpacín, z kterého je vidět takhle ta Alhambra, jak na dlani. Nádherný. Tady je Granada jako město a pak budeme scházet dolů tady těma uličkama zase zpátky. Tady jsou ty blbý naši turisti. Tohle je ta naše skupina. Ta blbá česká ksichta. Blbá česká ksichta. No. To by se ani tak nevyfotil, když ten pohled je nádherný. Takže je to fakt nádhera. Zatím, potom tamhle kousek jako dál. A takhle nahoře bejvá. Tam už je vidět trošinku ta Sierra Nevada, ale bohužel je v mracích, takže to není vidět, ale jinak je přesně za tou Alhambrou ten kopec obrovský vidět. Tam je hodně takových hospůdek, kde mají to tablao flamenco, kde tam hrajou právě to ale to je hodně dlouhá, my jsme to šli s bráchou jednou, ale to je dlouhá. Až do toho údolí jako. No, pak se dá sejít úplně tam tudy. Ale je to hrozně... Já si je přiblížím. Tak tady jsme na krásné vyhlídce. Někteří se kochají a někteří to prostě šli prosrat, no. Tohle je... Až ty hlavy tam začnou. No. Ale to je tepelný rozdíl, ne? Ála to dělá ve stoje. Jo, Ála to prej dělá ve stoje, ale už má nataženo. Ale to druhá hlava. To jsme byli Ještě jedna. s klukama, s Petrem a s Davidem jsme jeli z Los Angeles do Las Vegas přes poušť. Nevada, ne Sierra Nevada, stát Nevada. A
tam Petr jakože taky musel si odběhnout. A já jsem mu říkal, hele, jsou tam křestíši, dávej si chodit. On sral ve stoje. Aby ho náhodou ale ještě navíc, tam byla kousek, byla pumpa benzínová, a oni neměli vodu, oni měli benzín. To je, no jasně, no. Ach jo. Jo, vy jste tam byli 3? Ty jsi přišel s tou kamerou moc pozdě. Pozdě, no, ale aspoň něco. To jsi za náma. Aspoň něco. Můžu ti říct, že to jsou bolesti, když to jsou bolesti z toho. Jak se to řekne, z toho bobku? No, takzvaný bobkový. Tak, tady to jste ještě neviděli, to, co teďka uvidíte. To je Vendulka, Leticie, Lolinka, Kristián, Ota. To je náš kamarád, který nám bude nalejvat. Eli. To jsou naše děvčata. Krásně nastoupený. Jedna hezčí než druhá. Krásný. No, asi no. Tohle to je? Tohle je Richard. To je nádherný. Tohle je Venca. Dobře to vypadá. A ještě vemu Vendulku, tu tady nemám. Udělej nám pózu nějakou. Ukaž. Hezky. A je to tam. Máš jí? Máš? No, dobrý, dobrý. A ještě musím vzít Nikolku. No Nikolku, Venca tam spí jak anděl. Ještě vemu Nikolku. Takhle. To tady dělají s dětma, když se rodiče baví, jo. No prosím. Jo? Nekoukej mi, nekoukej. Jo, ola, ola, jeď, benga. Na zdraví. Y no tiene té de Bendy. No, dobrý, však je dobrý náhodou. Však je dobrý. Ano, ahora venga. No. Lola, Leticia. Richarde, jeď. Pues quítate los zapatos. Sem si mi postav. Yo ya no. Tú no tienes té de Bendy, ¿no? Ya os he enseñado todo lo que sé. Ahora. Todo lo que no sé. Richard je Bůh. Teď tam nehraje muzika. Muzika není, aha. Tengo que poner el pendrive, pero no sé por qué no se carga. Se tiene que encender así. Entonces no se carga. ¿No tiene otra cosa que tenga pendrive? Že mě máš ráda, Teď vám chci ukázat my spolu chodíme totiž na procházky. ty ozdoby večera. Je nasraná, kde... Nemohla byste se mě usmát do objektivu? Prosprega. Usmát. Usměvo. Ya voy. Así. Tady vidíte sami, že umíme všechny řeči. Že nás Loli má solo. Hele, Vašku, my spolu chodíme na procházky. To je ten tanečník vyhlášený. Už sedí na lavice s pejskem. My spolu totiž chodíme na procházky. Benga. Ole. Já to půjdu dál. Já se k ním asi přidám. Ale vy byste se...
Ahora arranca, ¿eh? Vy byste se měli přidat, a co to naučíte, holky? Dale, cante. Y ahora sé que fui feliz, que sí lloré, que sí reí, y todo fue por Dios. South Africa. Mira, regálamelo cuando acabe. Eso no vale para nada, ¿eh? Wendy, a nemám pustit CDčko nějaký? Chili. Ale, Jeď, venga, hola. Silvo, tak se do toho pust taky, ukáž. Hele, já už jsem ukázala. Silvo se šla kvůli tomu oblici. Dělej nohy. Jo, a dupa kluci. Jde ti to, otoč se mi trochu, ať tě vidím taky v té kameře. A ruce, dělej ruce, jablíčka. Ole! Hezky. To je ono. No dobrý, no úžasný. Jak tě to ta Leticie naučila? Muziku nemáme. Dej mi tam to ha. Super. Dobrý, tak... Jsem říkal, že mám velkou hlavu. No. Ty jsi mi šlohla pejska. Moji milovanou Sárenku, se kterou já jsem strávil dneska včera celý den. Vánocům ty dostaneš. Celý den jsem s ní strávil, s děvenkou mojí starostou. Kdybys viděla, kolik očuchala. Tady se učte, holky. Nemá zelenou. Minule tady byla celá krásný šaty a ona nezrovnala. Stejně žlutý spodňáry a stejně žlutý. Na to máme zbraga a tam diente va siempre en el polo. Si přemluvil si, vy? Slíkla se. Tak ať ukáž. Jo, a krajkový. Perfekto! No,
A Segra, jeď, benga, benga! Foto! Oj. Klapka a jeď mi. Španělskou zemi mám tak Ježiš, rád. to je nádhera. O Španělsku si zpívám. Mydliky, fidly, pidly. Mydliky, fidly, pidly. Cadiz, Toledo, Granada, Madrid a Aranjuez. Vidíte, jak jsme... Rozpomenu se stěží, kde jsme opět dojatí. leží, vím, ale že tam krásně je. Jména těch měst zní mi jak překrásné básně. Ta jména zní cize a přece krásně. Mydliky, pidly, pidly, budliky, šudly, budly. Mydliky, fidly, pidly, ano. Budliky, mydly, fidly. Voskovec a Verich se vám klaní. Vidíte, to bylo... Ne, to je Voskovec a Verich. To jsi ještě nedělal. A opět vidíte, jak si všichni utírají slzy. Je to poslední dojemný večer. To bylo tak krásný. A je to tak... Ještě. Ne, španělských už tolik zas neumím, to zas co byste nemohli. Tak jdou. Ale všichni, tak si tu Granádu zaspívejme všichni. Zaspívejme sobě španělsky. To také bychom mohli dát. Agátě visí kunda. Ale i když jsme tak nějak v umění, mě to nedalo a natáčím opět Výzelkovi kozy, protože to je neuvěřitelná krása. No právě. Ty jeho sepraný nulky jsou překrásné. On je má jako v tom přítý opravdu jako opravdický. Dej si bacha, nechoď před Vojtu. Já jsem to měla zavřít, veď. Ale já jsem nesla v obě ruce, jsem měla plný. To jsi nesla v obě ruce, hodinko. V obě ruce jsem si nesla. Sebou. No, ty je přinese sebou. Měla se nechá v kuchyni. Ty jsi nemohl? Ví to celá obora. O půlnoci zavolali mravenčího doktora. Doktor klepe na srdíčko, potom píše recepis. Třikrát denně prášek cukru bude chlapík jako rys. Tak to byla kulturní vložka. Mraveneček Půdě dál. Domova Noc. To už to To už nedáte dohromady. To už Žubiky To už se nevyhatají. Jo, noci proplakal. Jenom byste viděli, jakože v tom důchodovém věku. tam bramboru. Vysypal je před krále, nasypal mám ty korále. Větší už tam neměli, ty už snědli k neděli. A teď já. Ve sněhové metelici našla myška makovici. Pískla radosti. Myška makovičku zoubky brousí. V tom písk od spodu. Hoří, někdo nám tu boří naší hospodu. Brouček leze z makovice, za ním mužka. No vidíš, už si to Je pizza. Za ní 7 mravenečků, Brouček s tečkou na zadečku. Všichni prosím, myš, nech nám ještě chvilku tuhle naší vilku. Nám, no, už to nevím. Ale i tak dobrý. Tak a pak šmidliky a budliky, pidliky a šmudliky. Tak, už to má. Už jsem si vzpomněl, jak to je. Před nádražím na vozovce mlátí polda bezdomovce. Nedivte se, že je byt, zapomněl se rozdělit. Eura, kačky, dolárečky, všechny byly za chlapečky. Z Belgie či z Německa všichni byli na děcka.
I taková Jamila by se z toho poblila. Taky romantický. Já bych moc chtěla, aby Lenka řekla hvězdy. Bleška a veška. Hele, to u mě nenašel holky z paměti a já... Ne, Lenka, to počkej. nevím. Ne, víš to. Bylo tak pěkný. Medvídek, a to je od táborských. No. Medvídek díval se na hvězdičky. Ta jedna Babička přednášela. tiše se smála do pěstičky. Medvídku mývalé, ty starý šibale, jdi radši spát, nás je jak smetí, nedáme se ti spočítat. Tak zatím. Jak se plavit na tom kocabek. Nahlas, prosím. Ten kocabek se plavit na morši. Vy, ksichta blba, vědět vy, co je to morše? To není ani ein Kiebelfody, ani zwei Kiebelfody. Das ist viele Kiebelfody zusammen. I na tom morši se plavit ten kocabek. Vědět vy, blbá ksichta, co je to kocabek? Kocabek to není ani jeden prkínek. Ani zwei prkínek. Das ist viele prkínek zusammen. I ten kocabek se plout po tom morši a morše být rozbor. Přišla bouře. Bouře na to morše přišla veliká. I zajít ten apostolus Pavel za tím apostolem Petrem a říct mu, ty zajít za tím Jezus Kristus do té jeho kajuta a říct mu, aby on mohl utěšit. I apostol Petr zašel a tuk na ten kajuta. Nic. Tuk, zase na ten kajuta. Zase nic. Tuk, herein. Apostolus Petr vejít do toho kajuta a říct tomu Jezus Kristus. Ty, Jezus, vyjít na ten paluba, jo, vědět vy, co je to paluba? Das ist viele prkinek rovno zusammen. Vyjít na ten paluba a říct, a on ho poprosí, ten apostolus Petr, říct tomu moři, ať se utěší. On vyjít na ten paluba a říct, morše kuš. A morše se utěšit. Vy, česká ksichta blbá, přijít ráno na mý zasraný kázány. Vážení přátelé, paní Hovězáková právě nastoupila svoji směnu ve skladu, rozhlíží se, ale nikdo nepřichází, ani šroubovák, ani vrták, nikdo nic nepotřebuje. A hleďme. Dobrý den, paní Hovězáková. Já bych potřeboval 8 vrták. Ahoj, mladý. Dobrý den. 8 vrták, mistr mě pro něj poslal. Ale tak pojď sem. Okolo? Jo, okolo, pojď. A Václav jde za okénko. A hle. Dobrý den. Tak co jsi to chtěl? 8 vrták, mistr mě pro něj poslal. Ukáž. Tak to vyšlo. Ukaž, co umíš. Dobrý, tady máš ten vrták a mazej, maká. Václav byl znásilněn, ale jistě si to nenechá pro sebe. Určitě si to nenechá pro sebe. Jsem přesvědčen. Co, proč si držíš to péro? Chlapi, kdybyste Hovězáková mi ošukala. Jaký mokrý kalhoty? Tebe taky! Asi jo. Já tady nevím, mě to připadá jako šukání. Fakt? Takhle se mnou lomcovala. To snad není možný. To je kráva. Proč? Ty seš chlap! Václave, pojď mezi nás! Takhle to bylo. Velká gratulace. Akorát, že jsem si nevyrnula tu zástěru. Jak se to vypíná? Zase tím. Tímhle. No. Konečně přišel.
Tak myslím, že přichází madam, aby se s váma rozloučila. A možná má i nějaké dárky pro vás. Přizaďte se tady hezky. Vážení a milí hosté, dovoluji si vám tady nabídnout na rozloučení malý přípitek a chci vám poděkovat, že jste jako nemuseli často nahoru k mé vile s nějakou stížností. Doufám, že se vám tady líbilo a že se zase ještě někdy uvidíme. A dovolila jsem si pro vás připravit upomínkový dar, tak já vám ho rozdám každému. Děkuji. Je, ty jsou krásné. Děkuji srdečně. Není to prezervativ. To je ale teda roztomilé. To jsme rádi. Děkujeme, madam. Si vážíme. Vy jste opravdu tak rozdavačná. Až Madam, já jsem si chtěl asi 2krát stěžovat a vy jste tam nikdy nebyla. Chtěl jsem tady na šéfa údržby, tady jsme... Já jsem mu řekl, ať si tam skočí a nechtěl. A co pak, co bylo za stížnost? Protože s tím komínem jsme hnuli málo. S těmi kamnama. Já jsem to chtěl zdít o 106. My jsme ho hnali od té práce. Čili přistupte k tomu malému bufetu. A zakousněte si. A s vámi se rozloučím později. bude nám potěšit. Co? Málo sklíč. 6 vás je, ne? No, madam. Madam nepije. Jako by se stalo. Dobrý, držím to. Tak já už si to držím, já nechci přidat. Jo, tak já tak nechci. Tady to nemusíte pít, nejančete zase. To je jenom jako. To je jenom, podívej se, tam ty dva už čekají. Ano. Lenko, do Jišťáku jde, jo? My, co zůstáváme, tak si už čekáme. Ano, už si čekáme. Doufám, že jste se moc nenadřeli. Byla jste moc... No, nebyli moc pracovitý. Jedině Richard, ten sekal a hrabal trávu a zdil. Já jenom madam napovídám, jako. Takže ještě jednou moc děkuji. Moc a moc děkujeme. Tak čau. Výjimečně krásně oblečení. Tak dneska je sobota, poslední večer. Jdeme na večeři, na nějaký rybí dobroty. Ta už je oblečenej. Lenka, ta se ještě dělá krásnou asi. Sara už jede. Její tetička, kde je ta tetička? Co, Sáro, kde máš tu tetičku? Tetička, ona už mě tady atakuje, tetička si nemůže zapnout sama boty. Ale, co pak? Tetička má velký pupíček. Jdeme do restaurace, která se jmenuje Vyhlídka. Na celý Almuněkář, je tam krásně vidět, tak to uvidíme, jestli se nám podaří to nafilmovat. Tak tady přichází mistr sladěnej, vidíte. Taký má kalhoty sladěný z košilí. Nádherný sandály taky. A ten postoj hlavně, prosím. Taneční krok. Tak tady je ta terasa té restaurace. A vidíte sami, že jsem nekecal. Že tohle je prostě úžasný pohled na ten Almuněkář.
No a tady už je naše skupina. Krásně. Co jsme si dali? Máme vínko. Jo, pitíčko, vínko. Já ale řídím. Já řídím, takže... Já si dám tu červenou, to mě chutnalo. Co? Tu červenou limonádu v tom čbánku. Si dám. Tak. Vybíráme. A mají tady ty kokotičky? Nemají. Ale mají ty kalamáry. Mají tak ty kalamáry. Tak bychom si Jako před krmem ty kalamáry. No. Co chceš? Kalamáry. A paelu taky potom jako... Ne, já jenom ty kalamárky. No, vám ta paela bude stačit a mně stačí ty kalamáry. Tak my bychom si dali dohromady ty kalamáry jako před krmem. Až jako budeme dělat. No, mně stačí, já nemám vůbec hlad. A pak si dáme jednu paelu. A paelu. A jednou paelu. Jo, ještě mrkneme na moř. Tak už jsme vevnitř. Tady jsme u toho otevřeného okna s tím uchvatným výhledem. To je sestra, je zamýšlená. Přemýšlí, co si dát. Asi kalamáry. Asi kalamáry. Mají puntillas. No puntillas. Jasný. Hele, ale tak ty bys si měla sem Já. Takže teďka Ota s Vendulkou vybírají rybu, kterou si dáme. Abierta, como se hace aquí. Pues un pescado esté abierto, lo vamos a combinar así, ¿no? Una ración de las puntillas. Estos son sardinas. Burenes. Ah, son burenes. Burenes y boquerones. Y boquerones lo hemos comido hoy a mediodía. Y calamares Budeme mít normales. puntillas, to je tohleto. Calamar nacional. To jsou ty maličký kalamáry. Sí, Ty si dám. Fritos y también. Pues ya está. Tak jednu tuhle rybu otevřenou, pak si to podělíme. Jedny puntilla. A Vašek chtěl tak. Já chtěl puntillas. Jako hlavní jídlo. no, esto es lo que te queda de la puntilla, ¿no? Sí, ahí hay para 2 raciones. Sí. hay Tak. Vašku, chceš flám? Ne, zmrzlinu. A nebo taky ne, pivo. A to je ten noční almuňekár, to jsou ty samý. Kafičko taky. No, café a pivo, jo. No jistě. 4 café, té solo y uno con leche. 2 flames. Takhle krásně osvětlený. Tady ten kopec už tak osvětlený není, kde je nahoře ta krásná vila. Ale to je ten žlutej. Já si dám ten flám. To je ten karamel. No, teď si ho No dobrý. Tomu kafe, to je Vendulka mi neobjednala pivo, Máš ho doma. protože ho máme doma asi 6 lahví, je to tedy škoda si to dát v hospodě. Budeme si dávat až doma. Kdybyste si ještě jako uměli krknout. Teď si takový šťourat. No, šťourat se.